Přihlaste se k odběru Kitoons a začněte nekonečnou zábavu. Legenda Narvího, první díl. A tak zjistil, že ta páchnoucí vůně vlastně byla z jeho plínky. Ups. Vrátit čas. Z jeho plínky. Oh. Wow. Dobrý postřeh. Děkuju. Teď je řada na mě. Oh. Pozor. Protože tahle strašlivá příšera nesnáší mimina. Představuji vám legendu Narvího. Narvi! Se sílou zlatého rohu mohl Narvi změnit cokoliv, na co se podíval, ve zlato. Tak to se musel kouknout na zlatý dudlík. A to je důvod, proč je zlatý. Jasně. Může proměnit moje prkno ve zlato? Žádné mimi se nikdy neodvážilo k Narvimu přiblížit. Tak to mě nezajímá. Vyzývám tě. To půjdu radši objevovat nová souhvězdí, protože je to méně nebezpečné. Já vás chci vyfotit. Oh, hej, vypni ten blesk. Nic nevidíme. A kdo ti ukáže, jak se tam jde? Kdo může? Kdo může? Tak tohle mám za to, že jsem zase něco řekla. Ta příšera určitě nebude tak zlá. A myslíš si, že má opravdu zlatý roh? Radši se dívat nebudu, kdyby náhodou, jo? Žakovy brýle! Jo, půjčila jsem si je. Jsme strašně blízko. Za mnou. Už jdeme 3 hodiny v kuse a jsme pořád na stejném místě. Co když půjdeme zpátky domů? Zlatý kámen! To může znamenat jen jedno. Narvího jeskyně! No, tak jste ji viděli. A teď domů, než se probudí. Narvi, chceme tě poznat. Máš rád zmrzlinu? Pomoc! Proměnila jsme zlato! Možná nás nechtěl opravdu proměnit ve zlato, ale chtěl, abychom zkusili zlatou zmrzlinu. Ta musí být dobrá. To je škoda. Lekla jsem se a upadla mi. Tohle není čas na fotku, Dagi. Tohle je vážné. Mohli bychom se pro ní vrátit. Já už tam nejdu. Hej, jsi opravdu otravná. Narvi je miminko, stejně jako my. A je osamělý. Chudák Narvi. Určitě si myslel, že se s ním nechceme kamarádi. Chudák Narvi. Je jen jedna cesta, jak to spravit. Vrátit čas. Nemá to žádnou chuť. Narvi, chceme se kamarádit. Neboj se nás. Narvi, nechceš si s námi jít hrát? Wow, to se mi líbí. Moc se omlouvám. Na všechno, co se podívám, skončí jako zlato. I můj mazlíček je teď zlatá socha. Musíme mu pomoct. Neboj se, Narvi. Já jsem dříve všechno měnila na zmrzlinu, než jsem se naučila schopnosti používat. Musíš prostě trénovat. Na, můžeš si nasadit Šakovy brýle, aby sis nemusel zakrývat oči. Málem jsem měla zlaté nehty. Wow, to je stylové. Super styl. Líbí se mi. A teď vzhůru na trénink. Vidíš tam ty věci? Tak opatrně zkus, pomalu. Tohle bude asi o trochu těžší, než jsem si myslela. Wow. Už to vypadá, že nad tím mám konečně kontrolu. Tak teď. Super. Nemá to žádnou chuť. Mám radost, že můžeme pít z dětských láviček dohromady a bez obav, že někoho proměním ve zlato. Věděla jsem, že máš miminka rád. Děkuji, že se mnou kamarádíte, holky. Golden Magic Tears! No se jeli! Díky vám už nikdy nikoho neproměním ve zlato, ale jen chudák Nara.
musíme jí pomoct. Pomohou Crybabies Naře zpátky k životu? Neprovázněte další díl. Našli Crybabies Narviho, nové miminko, které umělo vše proměnit ve zlato. Pomohli mu naučit ovládat svou sílu. Už jen zbývá vyřešit malý problém. Legenda Narviho, druhý díl. Fantasy Mimi nám určitě poradí. Naru pak proměníme zpátky, aby byla normální. Tak si můžeme spolu zase hrát. Jo! Jdete se podívat na kouzelnou show? Missy, je tak pomalá, že je to nakažlivé. Jít na kouzelnou show pozdě je nehorázné. Už jdu! Nové miminko! Čau, Mimča! A drží nějakou zlatou sochu. Tohle je náš nový kamarád Narvi. A to, co drží, není zlatá socha. Jmenuje se Nara a je můj mazlíček. Ale nedokázal jsem dřív zastavit své schopnosti a omylem se mi proměnil ve zlato. Můžeš jí pomoct, Tino? Samozřejmě, že najdu řešení. Show už je stejně zakončený. Jsi tak hodná, že mi to dává záminku ti dát dáreček, když tak ráda dárečky dávám. Proměnit zlaté zvíře zpátky v živé zvíře. Mám tady jedno řešení, ale je to hodně těžké a bude to hodně drahé. To bude dobrý, pomůžeme jí. Tak dávejte pozor a zpívejte s námi. Jestli chcete zlomit tohle kouzelné prokletí, musíte najít vodu čistou. Tak třikrát namočíte a se zpívem písničkou. A pak s poslední kapkou vody prokletí se zlomí očistou. Kouzelná a čistá, tak osvěžující a obrštává. Neponožte ji jen tak do vany, protože to určitě nebude fungovat. Ani nemá vůbec smysl bubliny velký poukat. Voda teplá, kouzelná a čistá, tak osvěžující a obrštává. Je jenom jedno místo a teď špatná zpráva. To místo je... Kouzelné místo, ale teď najdeme. No jasně. Kouzelná show. Já už mám dneska kouzel opravdu dost. Určitě najdeme odpověď v kouzelné knížce Lale. Kouzelná kniha je tajná. Lala nám ji nikdy neukáže. No, nelíbí se mi to, ale... není jiné řešení na zlato. A teď přečtu ty kouzelné slova. Abrakadabra, hokus pokus, promiň se... Vysladěvčkou zmrzlinu. Promiň, Lalo, ale proměňování věcí na zmrzlinu umí lépe Dreamy. Ale předmět nám, co vlastně umíš s těmi bláznivými kartami. Pro tuhle hru budu potřebovat dobrovolníka. Potlesk pro Jessie. Vyber si kartu. O, dobře. Mohla jsi si vybrat jakoukoliv, ale vybrala jsi si tuto. Podívej se, líbí se ti? Perfektní. Teď vložím kouzelnou moc do této buřinky. A právě zevnitř vytáhnu... Jessie, ukaž nám svoji kartu. A, růže. Podívejme se, co tu máme. Rym. Ups. Tak příště. Rozlučíme se s Lala opravdu velkým potleskem. Je? Jak zmizela? Ale co tu děláte? Chtěli jsme se podívat na tvoji knihu, abychom pomohli novému kamarádu. No, mohli jste se mě zeptat. Skoro jste zkazili show. Řekla jsi? Skoro. Knížce jsou přeci jen slova. Potřebuješ kouzelnici, aby ti pomohla. Tady. Kletba se zlomí jen a jen ve vodě, která je z... kousek stránky chybí. Kde je? Je zasekla v bublině. No a co teď? Proměnil bublinu na zlato. Jsi
chceš, Jekula Narvi? Zlomit prokletí se podaří jen ve vodě, která pochází z velkého duhového jezera. Jo! Máme to! Golem Magic Tears! Wow! Skvělá pyžama! Musíme k duhovému jezeru! Hej, tady se ještě píše! Skoč nahoru, lady! Že jezero je chráněno strašlivými hurikány! Nezmeškejte další díl! Pamatujete si našeho nového kamaráda Narviho? Týna nám řekla, jak proměnit jeho mazlíčka zpátky ze zlata. Museli jsme letět k duhovému jezeru na horkom vzdušném balónu. To je sranda! Legenda Narviho, třetí díl. Posádko, nouzové přistání. Konec výletu. To bylo vzrušující. Vzrušující? Skoro jsme nabourali. Točí se mi hlava. Jsme konečně tu. Kde je to jezero? Ještě tam nejsme, Týno. Duhové jezero je na druhé straně od hory. Co? Voda teplá, kouzelná a čistá, tak osvěžující a bublinkatá. Takže, podle mé mapy jsme velice blízko. Musíme jen přejít skrz jeskyni. Je moc velká tma. Nic nevidím. Dreamy, nikdo nic nevidí. Mám nápad. To je cool. Jdeme. Následujme Rim, abychom se nestratili. OK, dobrý nápad. Voda teplá, kouzelná a čistá, tak osvěžující a bublinká. Wow, sníh! Miluju sníh! No super, tohle je sníh? Je krásný. Nikdy předtím jsem sníh neviděl. Na co vlastně je? Na koulovačky! Hej! Nedostaneš mě! Tu máš! Jsme na důležité misi. Někteří z nás chtějí znovu ožít. To je pravda, chudák Nara. Jej, to byla poslední. Voda teplá, kouzelná a čistá, tak osvěžující a bublinkatá. Voda teplá, kouzelná a čistá, tak osvěžující. Dorazíme tam už někdy? Mně už se ani nechce zpívat. No to budete koukat, kde Naru budeme koupat. Konečně, jsem tak nervózní. Wow. Duhové jezero, pamatujete si na ten rituál? Zpívat hodně nahlas a liricky. Naru ponoříme třikrát, ale musíme být opatrné. Rybičky už možná spí. Co se směješ? Ty snad nechceš pomoct? Jak máme Naru ponořit, když je jezero zamrzlé? Zamrzlé? Ach ne. To je cool. Můžeme bruslit. Lady, opatrně. Wow, jak to děláš? Chci to zkusit. To jsou pohyby velice pokročilé, jak tanec pro pěkné chvíle. Pozor, Narvi, tenhle praská. Ach ne. Nehýbej se. Co budeme dělat? Pomoc! Tady v tom místě je lev křeký. Spadnu dolů do vody a pak zmrznu. Zmiz odtamtud! Momentík, mám nápad. Voila! Ty se proměnila hned na zlato. A proto to už nepraská. Ale stejně se neudržíš na nohách. Na Narviho! Jste připraveni zpívat? S tímhle kouzlem Naru donutíme ožívat. Tahle voda vše opravdu vyléčí. Voda teplá, kouzelná a čistá, osvěžující a bublinkatá. Jestli chceš
chcete zlomit tohle? Voda teplá, kouzelná a čistá, tak osvěžuje si a blinkatá. Yeah! Funguje to! To bylo úžasné! Ta voda byla studená. Musíme si promluvit. S tvou schopností a mým talentem bychom dokázali udělat něco velkého. Missy, přestaň teď mluvit o biznisu s Narvím, prosím tě. Já jsem mu připravila speciální uvítací party. Děkuju, miminka. Golden Magic Tears! Wow, zlatá pětěla! Narvi a Nara zůstali v údolí už navždy, spolu se svými novými kamarády. Wow, zlatá zmrzlina, slajouška! Pořád nemá chuť. Ale máš po ní žlutý jazyk, hele! Objevování zálivu Tutti Frutti, první díl. Tyhle cupcakey budou určitě výborné. Je to horké. Jsi nemocná? Nebudeš moc jet na prázdniny. Jestli, že pojedu, jenom je to horké. Trouba je nastavená na nejvyšší teplotu. Je to pravda. Ty jsi zdravá jako jahoda. Pořád nevím, kam jet na prázdniny. Můžeš jít se mnou do Fantasy World. Podáš mi prosím jahody? Ups. Byly výborné. Ty jsi snědla 10 tun jahod? Promiň. Cutie, prosím, běž natrhat do lesa nějaké jahody. Radši na chvíli vypnu troubu. A výborné. Tohle je speciální ovoce, které jí Fantasy. Moje cupcakey budou nejlepší na celém světě. To je neskutečná vůně. Musím to ochutnat. Wendy, kdo je to s tebou? To je moje sestřenice Lizzy a přišla s námi strávit nějaký čas. Dobře, máte velké štěstí. Právě jsem dopekla cupcakey. Prosím, tady, pro každého jeden. Jsou moc dobré. To je proto, že jsem použila speciální jahody. Jsou jako ty, které jí Fantasy. To dává smysl. Speciální jahody? Nikdy předtím jsem takové neviděla. Chci pár takových jahod. A já! Já taky! Zůstanu. Mám něco na práci. Zůstanu s tebou, ale jen chvíli. Musím na prázdniny do světa Fantasy. Přidej se, Lizzy. Už jsme tady. Voní to jako jahody a melou. Wow! A pomeranč taky. Tohle místo je sen. Wow! Pozor, lady. Voní to ovocem. Wow! To je džem. To je nový svět. To je skvělé. Nejlepší banán ve vesmíru. Skvělé. Chutná líp než voní. Jíst ovoce se mi nikdy neomrzí. Nejlepší prázdniny všech dob. Měla jsem se potkat s Jessy. Moment, co to dělá? Asi na nás musela zapomenout. Nikdy si nenaučím dělat ručně preclíky. Jessy se asi musí hodně bavit. Ještě 5 minut. Ah!
přátelé nebo nepřátelé? Aha. Jsou hmelí a voní jako ovoce. Kam nás nesete? Počkat! Lady! Musíme to říct ostatním a zachránit mimina od těch malých příšer. Proč nás sem přinesli? Snědli jste celou úrodu. Ovoce, které jí fantazie. Já chci taky takové jahody. Proč nás sem přinesla? Snědli jste celou úrodu. Vítejte v zálohu Tutti Frutti. Objevování zálivu Tutti Frutti. Druhý díl. Usmějte se na fotku. Pomoc! Vzali mimina! Co se stalo, lady? Jedli jsme gigantické ovoce, které lahodně vonělo, a náhodou jsme zahlédli malé barevné příšerky, které mluvily zvláštním jazykem a... Gigantické ovoce? Barevné příšerky? Zvláštní jazyk? Já chci jít mimina zachránit. GPS je zapnutá. Já taky. Počítej se mnou. Šli jsme kolem džemu a všechno vonělo lahodně. To voní krásně. Hashtag ovoce voní dobře. Wow. Nehýbejte se, ty malé příšerky mohou být kdekoliv. Bylo to tudy. Ne, tudy. Wow. Skvělé. Co to bylo? To jsou oni! Nějaká zvláštní mimča je nechávají nést to ovoce. Jak lahodný pomerančový džus. Hodně špatné. Rozkazují jim. Musíme je zachránit. A když nás chytí? Já vím, tak se převlečeme. Necítím už svůj parfém, jak cítím všude to ovoce. Mimča, podívejte se na můj kostým. Líbí se mi tvůj styl a dobře voní. Rym našla stopu. Tímhle tlačítkem ovládám celou továrnu ňamek. Udělám stovku grepových gumových bombonků. To ne! Nastavila jsem to na milion gumových bombonků. Budeme je muset sníst. Au! Hej! Kdo jsi? Co tady dělá zrcadlo? Věděla jsem to. Je víc miminek! Tohle je konec! Nebojte se, jsou tu naši kamarádi! My jsme mysleli, že vás unesli. Je fajn být zase pohromadě. Jak krásná Magic Tears! Magic Tears! Jelly! Je to živé! Opatrně! Nebojte se! Trošičku zlobí, ale nejsou nebezpeční. Jellies jsou základem našeho světa. Bez nich bychom neměli ovoce tak velké a šťavnaté. Wow. Vypadá to jako, že nám chtějí ukázat záliv Tutti Frutti. Vymačkáváme ovoce v naší továrně Mňamek a pak skončí tady v jezeře. Wow. A ty džusy mají všechny jinou barvu podle toho, z jakého jsou ovoce. A teď továrna Mňamek. Wow. Tohle je
míchací bazén. To je uchvatné. Hej, to jsou hezké formičky. Líbí se mi. Ahoj, já jsem Angie. Na tomto místě můžete pít smoothies, mléčné koktejly. Máte příchuť banánu s melounem a pomerančem? No jasně. Máme všechno, na co si jen pomyslíš. Na záliv tutti frutti. Věděla jsem to. Je to dobré. Tohle je opravdu ta nejlepší dovolená mého života. Konečně jsem vás našla. Ty už znáš záliv tutti frutti? Jo, známe všechna zákoutí světa a díky našemu dalekohledu je hlídáme a staráme se o ně. Tak jsou ještě jiná fajn místa krom tohohle? Samozřejmě, a každá má svou speciální magic tier. Můžeš nás tam vzít? Bude lepší, když je budete objevovat kousek po kousíčku. Krantaha, my nejprve musíte ukázat, jak se dělají ručně ty preclí. Jelly? V pořádku. Kyselost šťávy? OK. Vítejte na velké sklizňové party! Wow, to je ale oslava. Angie začne recitací básně jménem všech našich tutti frutti. Jo! Broskve rostou, grepy kvetou, jablka a maliny musíme sklidit, abychom džus nemohli ošidit. Super, Angie! Já jsem na básničce pracovala celý týden. Angie, cheers! Přivítejme miminka z údolí, která udělala tento úžasný obraz pro záliv tutti frutti. Malovali jsme zamačkaným ovocem. Proto je to tak moc barevné. Potlesk pro miminka údolí. Hip, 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 fantazii. A nyní tento rok fantazii totálně frčí. Pojďme rozjet tuhle party. Jahodový dárek, mango a broskve, ovocná vůně řek, naše radost roste. Oh, oh, oh. Žádné stop, tančím celý den, na jediný song zase budu tančit. Budu tady jančit, předvedu vám velkou otočku. Zase budu tančit, budu tady jančit, předvedu vám velkou otočku. Tancujte, miminka! Wow, wow, wow. Ach ne, kvůli nepříznivému počasí budeme muset párty teď odložit a udělat ji příští týden. No, další noc bez překvapení. Zase budu tančit. Budu wow, to je super tančit, způsob, jak začít den. Zatím pám, Mimča, vypadá to, že si to včera užili. Moment, stará se někdo dnes vůbec o ovoce? Nemůžeme přestat tancovat. Koncert se zrušil kvůli bouřce. A od té doby máme pořád tu jednu písničku v hlavě. Ale kdo sklidí ovoce? Musíme najít nějaké řešení. Kde mohou fantazy být? Dnes je jejich koncert. Pí, musíme najít způsob, jak jim tu písničku z hlavy dostat. A co když napíšu ještě chytlavější písničku? Pí, přines mi kytaru. Dostala jsem nápad. Oh-oh! Pia měla pravdu. Ani jediný kus ovoce se tento týden nesklidil. To je prokletí přerušené písničky, kterou zastavily ty padající dešťové čapičky. Teď chudákům Mimčům budou pořád tančit nožičky. Ty myslíš, že nebudou moct tu písničku ze své hlavy dostat? Než si písničku poslechnou celou? Bojím se, že ano. Tak co máme naplánováno? Dneska ji zaspíváme znovu. Ale tentokrát až úplně do konce. Ano. A pak budeme moct znovu ovoce sklízet. Hip, hip, fantazy! A dnes na podruhé jdem tančit. Tančíme, miminka? Jo! Tak super! Předvedu vám tu velkou otočku. To je vše.
Zvládli jsme to. Byla to úžasná noc. Ahoj, Pio. Měj se. Rock and roll. Na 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 na. Rock rock. Fruity rock. Nemůžete dostat moji písničku z hlavy? Ne, děláte se srandu. Málem už mi bylo zle. Good night, Kouny. Pyžamová party. Nechcete přijít na moji pyžamovou party? Jasně. Pyžamová party? Já chci. Budu tam. Nesmeškala bych to ani za nic. Taky jdu. Super. Vemte si nejlepší pyžamo. Já si vezmu své nejoblíbenější. Tak jdem. Počkej, Lali, zavěs prosím girlandy. Lenny, a ty připrav fotokoutek, dobře? Lulu, ty uděláš pro všechny korály jako přivítací dáreček. Cutie, ty máš na starost dortíky, jakmile doděláš kontrolu měkosti polštářů na polštářovou válku. Myslím, že dobrý. A? Mezitím jdu hledat Sašu, jestli nechce na party přijít taky. Sašo? Jsi zvaná na mou pyžamovou party. Obleču si to nejlepší. No, já musím namalovat celý dům. Jestli brzy skončím, tak přijdu. Skvělý, tak zatím. Ne, neprocházej pod žebříkem, přináší to neštěstí. Nic takového přeci neexistuje. A vidíš, nic se nestalo. A znovu. Takže žádné neštěstí. No, doufám, že oslava neskončí nezdarem. No, jasně. To, že jsem jenom prošla pod žebříkem mojí party, určitě nezničí. Wow, to je cool! Je to tak krásné! Ach ne, to je katastrofa! No nic, mám čas to spravit, než všichni přijdou. Překvapení! Přišli jsme o trochu dřív, nemohli jsme se dočkat. Můžeme vidět to tvoje pyžamo? Teď? Jdu si ho nandat, budete koukat. Mimina! A teď ještě překvapení. Začneme s fotokoutkem. Udělej pořádnou. To je neštěstí. Koní, vypadáš trochu zvláštně. Ne, neštěstí. Co dál? Krabice s překvapením. Jak krásné náhrdelníky. A samolepky. To se mi líbí. Ty jsou jako mají fantazy. Zbývá jen jedna. Rozdělíme se. Nevadí. Mohu udělat další. Ukaž ruce. Wow. Pojďme tančit. Neštěstí. To není neštěstí. Žebřík. Neštěstí. Saša, co se stalo? Nic, to jsou blbosti. Tak teď hrůzostrašné povídky. A to Mimča otevřelo dveře a... Dětská lahvička byla prázdná. Ne! Okony, to je fakt neštěstí. Dobře, je to neštěstí. Prošla jsem pod žebříkem a Saša mi řekla, že budu mít neštěstí a že bude špatná party. Ale já jsem jí neposlechla a teď se všechno kazí. Hej, já vím, jak se zbavit neštěstí. Musíš skákat na jedné noze pozadu a přitom říkat: neštěstí, odejdi hned! To je ono, jdeme za Sašou. Je ten žebřík uvnitř domu? Buď potichu. Doufám, že to půjde. Neštěstí, neštěstí, odejdi hned. Neštěstí, odejdi hned. Co se děje? Promiň, Sašo, měla jsi pravdu s tím žebříkem. Teď mám neštěstí. Neštěstí? To byl jen vtip, prosím tě. Podívej, nic se nestalo. Máme prostě jen dobré a špatné dny. Hej, to je hezký pyžamo. Chtěla jsem ho mít na party, ale všechno se zkazilo. Ale já si to strašně užila. Já taky. To byla nejlepší pyžamová party všech dob. A první. Měla všechno.
povídky, samolepky, tanec, smích a krásné náhrdelníky. Tomu se říká štěstí, Koni. Magic Cheese! To je ale pyžamová party. Krásně to voní. V jezeře je perfektní voda na výrobu parfému. Bude to trvat dlouho? Vůbec ne. Jen nalej trochu vody do sklenice a hotovo. Tahle ne. Tahle taky ne. Ach, tohle nikdy neskončí. Má sklenice! Pomůžeme ti ji získat. To potrvá ale dlouho. Zkoumat slunce je vzrušující. Wow. Sluníčko stále svítí. Běž. Wow, co to je? Vidíš to? Konečně máme něco na práci. Ach ne, vzdaluje se. Naštěstí vím o řešení. Ano, myslela jsem si to. Je uprostřed jezera. Foxy, vyčaruj loď svými schopnostmi. Ano! Teď můžeme pro sklenici jet. Wow, skvělý nápad. Mel, ty se neraduješ? Ty si nemyslíš, že je to dobrý nápad? No. Ne, nemyslíš si, že je to dobrý nápad. Sklenice je příliš daleko a loď nevypadá moc bezpečně. Má pravdu. Ano, má. Víš, že je dobré se postavit svým strachům? Hm? Jeď pro sklenici. Uvidíš, že nic zlého se nestane. Ale já neumím ani plavat. Neboj se. Nebudeš vůbec muset. Jen pádluj. Ahoj. Ach, proč to musím být já? Je, potápím se. Hop, hop. Sklenice, už se můžu vrátit. Ale kde je druhé veslo? Jen jedno. Halo, pomoc! Nedostanu se odsud. Na nás volá. Je moc daleko, na dálku myšlenky nepřečtu. Uklidněte se. Určitě neříká, že sklenice už našla. Ne? Ale nemyslím si, že jen to. Podíváme se. Proč veslo je v kruzích? Je to proto, že jsem nakreslil jen jedno pádlo. Ach ne! Mel se už nevrátí. Bude žít na jezeře navždy. A je to moje vina. Přemýšlej, Elo, přemýšlej. Mám nápad. Foxy, nakresli lano. Ups, já vím. Velký rybářský prut. Jsi si jistá? Ano. Dobrý. Ne, ani o tom nepřemýšlej. Přemýšlej, Elo, přemýšlej. Mám to, mám další nápad. Jezero vypustíme. Není mi vůbec dobře. Moje bříško. No tak, už to skoro máme. Už nám zbývá jen pár tisíc milionů litrů vody. Už nemůžeme. Podívejme se. O, nápad. Ne, to nepůjde. A co když... Ne. Ne, ne, ne. Ne, už mě nic nenapadá. Promiň, Mel. Promiň, že jsem byla tak tvrdohlavá. Magic Cheese Jelly! To je ono. Můžeme udělat cestu. Pojďte, Mimča. Pojďme! Použij ovoce a vrať se na břeh. Co? Neočekává snad, že budu skákat po ovoci, abych se dostala na břeh, že jo? Dokážeš
to! Jo! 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 Děkuji za záchranu. Elo, myslím si, že už se nebojím. Jo, a Lady, podívej se, co mám. Perfektní ovoce na výrobu parfému. Jasně, ukaž to. No ano. Mohu? Já taky chci taky. Hej, vypili jste to. Kdo se vrátí to naplnit? Haló? Ovoce. Ne, ne, tohle taky ne, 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 ne. Ne. Je moc těžké najít takové ovoce, aby se mohl udělat nejlepší zmrzlinový dort na světě. Ha? Nano, to je dobré načasování. Tvoje banány budou součástí nejlepšího zmrzlinového dortu na světě. To bude mňamínkové. Děkuji, cítím se tak šťastná. Medici, děli! Opatruj je do zítra. Tropikane, kuriku. Tropical, Milgu. Tropical, tropical, tropical. Yeah, up, up, up. Ovoce dodáno. Bano? Bano? Jsi tu, Bano? Tak jdeme na to vaření. Kde jsou banány? Nevím. A taky nemůžu najít Banu. Co tím chceš říct? Ty jsi ztratila banány? Nestratila jsem je. Spala jsem s nimi a nemůžu najít Banu. Tak to byla Bana. Nechtěla se o ně podělit. Ach ne, Bana je zloděj ovoce v zálivu Tutti Frutti. Mé jahody. Moje melouny. Mé krásné pomeranče. Ne, Bana by nic takového neudělala. Papa, zmrzlinový dortíku. Nezoufejme, můžeme ho udělat. Jen musíme najít Banu. A jak Banu najdeme? Vážně si myslíte, že to byla Bana? Šš, musíme se soustředit. Možná je v nebezpečí. Bano! Jej! A? To je stopa. Podívejte, tady je další. Je to slupka od jednoho z banánů. Rychle, sledujme stopy. Podívejte, tamhle, další. Au! Podívejte, tady je další. Bano, Bano. Psst, psst. Dobré místo na schovávání, co? Bana tady nikdy moje jahody nenajde. Ovoce dodáno. Tiše, Bana se může objevit každou chvíli. Nebyla to Bana. Bana je zlodějka. A my ji chytíme, abychom ti to dokázali. To je zloděj! Jde se na to! Dreamy, jsi na řadě! A co tady děláte vy? Podívejte! Moje ovoce!
nějaká úleva. Děla to. Ale kde tady je? Vraťte mi ten banán, zlodějíčkové. Jellies nemohou jít do továrny, to je proti pravidlům. Bano, promiň, mysleli jsme, že jsi zlodějka ovoce. Můžeš nám odpustit? Říká, že ano. Teď už můžeš udělat zmrzlinový dort. Pokud ho Bana teď nesní. Smrskli první díl. Wow, kosmický megateleskop. Opravdu je pro mě? Jasně, Vandy. Víš, že ráda dávám dárky. Ups. Čemu je tenhle knoflík? Ne! Pozor, Sašo. Raději na nic nesahej, dokud si nepřečteme instrukce. Tady stojí, že by to mohlo mít katastrofické následky. Jako satelitní bouřku, nebo že se smrskneme, když nás pohotí černá díra. Překvapení! Mám pro vás dárky! Skvělé! Prima den na dárky! Co to asi bude? Hej! Lizzy! Tady je má milá sestřenka. Trvalo mi, než jsem tě našla. Dobře, a teď můj druhý dárek. Přímo z nebe, nejzářivější hvězda celé galaxie. Dovolte mi představit vám Daisy, královna popu. A Misu, můj úžasný parťák. Wow. Jsem na turné s Daisy, organizuju její koncerty. Potřebuješ pomoc, Daisy? Nepotřebuji, jenom jsem trochu unavená z tolika cest. Musím si odpočinout. Ach ne, bouřka? Teď? Jestli bude pršet, neuvidíme nic přes teleskop. Ach, vzpomenete si na tanec Stop dešti? Dešti, dešti, plav pryč, jiný den se pak zjev. Dešti, dešti, plav pryč, jiný den se pak zjev. Voda je důležitá pro rostliny. Proč nepřestalo pršet? Zkusím to. Podařilo se. Mimča, pomůžete mi s mými zavázadly? Samozřejmě. Musíš být unavená z cesty. Světové turné musí být... Wow, skvělý teleskop. Toto je její malý kufřík. To je ale krásný kufřík. Oh, knoflík. Ups, kam odešla Daisy? Možná šla do domu. Hej, kdo sahal na teleskop? Daisy šla si do své postýlky? Dobře, ani tady není. Ups, kam se teď poděli? Co se stalo? My jsme se smrskli. Někdo se dotknul kosmického megateleskopu. Já, nevěděla jsem, že to může být nebezpečné. A co teď budeme dělat? Pozor! To je nechutné! Misu, nevyčistila jsi zuby! Daisy, utíkej! Misu, pomoz mi. Myslím, že si hrají na schovávanou. Mrknu si dovnitř, ja? Kde jste, miminka? Miminka! Tady jsme! Tady! Mám tě! Mám tě! Mám tě! Daisy, přimáčkal jsi nás! Nemůžu přestat!
nejsou. Co když se jim něco stalo? Cestují snad horkovzdušným balónem? A co když je odval hurikán a teď jsou někde na vrcholku hory? Teď jsou holčičky v hnízdě na vrcholku hory a pláčou. Raději přivolám pomoc. Fantasy bude určitě vědět, jak je najít. Jedna, dvě, tři, foukej! Zachráněná! Smrskly, druhý díl. A viděla jsem krásného jednorožce s motýlím křídlem. Co se stalo? Testovala jsem super teleskop z Vandy, když se najednou objevila Koaly a Lizzy a Daisy, královna popu. A i přesto, že hřmělo, tak nakonec nepršelo. A všechno bylo moc fajn, dokud bumbác, Daisy zmizela. To není možné. No tak jsem šla do domu podívat se, jestli je tam. A když jsem zase vyšla ven, bumbác, Vandy a Lizzy taky zmizely. A kam odešly? Ovous, díky, Jelly. Bido, bido. Mám nápad, oni nás vezmou do Fantasy World. Zachráníme Daisy. Pojďte, Mimča, naskočte. To je záda, ale tohle není ta cesta, kam jdete? Tutti frutti. Hej, Mimča, podívejte, co jsem našla. Co to je? To je kabelka Daisy, ale je tak malá, je cítit spáleninou. Tady stojí, že je velmi nebezpečné to používat. Když uhodí blesk při bouřce, může změnit cokoliv v dosahu na velikost fazole. Blesk? Ach, myslím, že naše kamarádky se zcvrkly. Ach ne, jak je můžeme najít? Naštěstí, já jsem vždy připravená. To je strašidelné. Použij mou super sílu, abych se dostala do Vandiny mysli. Divné, všechno je černé. Dívejte, Mimča. Jasně. Pojďme vylézt na strom. Můžeme upozornit nějaká Mimče se zhora. Slyším hlasy. Letošní sběr je mimořádný. Tady jsme. Taká krásná jablka. To želé bude lahodné. Jelly? Teď, když víme, že se smrskly, potřebujeme je jen najít a obrátit proces. Blesk projede tudy, objeví se tam a udeří do jejich malých tělíček a ty se vrátí do své normální velikosti. Nessie, můžeš použít svou supersílu, aby z nebe přišel blesk? Jasně, můžu změnit počasí. Tohle želé zní lahodně. Co myslíš? Rozneseme krajdžem do přilehlého sousedství? Jo, to je skvělý nápad. Je to moje vina. Neměla jsem sahat na ten teleskop. Ne, je to moje vina, protože jsem nevyzvedla teleskop včas. Je to moje vina. Měla jsem tě mít na starosti. Věřte mi, Mimča, všechno dopadne dobře. You just need to wish it with all your might. Sometimes I feel like it touched the sky with my fingertips and fly. If it all goes wrong, just trust yourself. Ahoj, Mimča! Chtěli byste toast s krajdžem?
Ztratila jsi dudlík? Pozor na to, kam šlapeš. Mohla bys rozšlapnout své kamarádky. No, žile nevytéká. Něco asi bude překážet v kohoutku. Podívám se. Jej, tady jsme! Žile jsou malý mluvící brouci. Našli jsme je, miminka! Našli jsme vás. Takže, Mimča, jste připravená? Dobře, jdi na to nesí. Teď se zabrýskne. Máme zase svoji normální velikost. Overcoming danger, you'll see it is worth the fight. Luck is on your side, if you trust yourself.